Ahoj všichni, tady je Tomáš. Vítejte zpátky na kanálu Úžasný svět záhad a já doufám, že máte krásný den. Dnešní video je na přání mnoha z vás a jmenuje se Kryptidi opravdu existují? Když mluvíme o kryptozoologii a kryptidech, máme tendenci nejprve skočit na zjevné případy, jako je Bigfoot, Lochneská příšera nebo Chupacabra. V těchto případech jsou zahrnuty různé druhy tvorů, jako jsou primáti a lidoopy, možní žijící dinosauři a špatně identifikovaní nebo neznámí živočichové. Mají různé velikosti a podoby a když na ně lidé narazí, tak je přirozeně vyděsí a zároveň zmatou. Všechna tato setkání a lidové příběhy se od pradávna předávají z jedné vesnice do druhé, nebo prostřednictvím cestování a obchodu, a dnes přes televizi a internet. Otázka zní, je možné, že je na tom všem kus pravdy? V dnešním videu se zaměříme na dva druhy. Sami uvidíte, jaké. Kraken. Podle skandinávské mytologie byl kraken obří mořský tvor stovky metrů dlouhý, o kterém se věřilo, že požírá velryby a potápí celé lodě. Obecně je popisován jako tvor podobný chobotnici nebo krakatici. Poprvé byl písemně zmíněn v islandské ságe 13. století Orvar Odr, i když ústní legendy jsou mnohem starší. Nyní vědci našli obrovskou fosíli, o které se domnívají, že se vztahuje k této mýtické bytosti. Zatímco tento závěr byl z velké části hlavním proudem kritizován, paleontolog profesor McMenamin s novými fosilními objevy podpořil původní hypotézu, že obří chobotnice nebo krakatice kdysi ovládaly oceány. Důvod, proč nejsou fosilní důkazy o existenci obřích hlavonožců, je ten, že chobotnice jsou tvorové s měkkým tělem. Měkké částky jako svaly a vnitřnosti totiž podlehnou rychlému rozkladu ještě před skamením. Existují naštěstí ale výjimky, například když jsou tvorové náhle zasypáni například bahnem bez přístupu vzduchu a tak dále. To ostatně můžete posoudit na obrázku sami. Zde se nejedná sice o zmíněného krakena, ale je to hezká fosílie, která právě vznikla za daných podmínek. Avšak v roce 2011 vědci v Nevadě našli pozůstatky mořského plaza zvaného Shonisaurus v podivném uspořádání obratlů do zvláštního vzoru a dalo by se říct, že až do uměleckého díla. Profesor McMenamin se domnívá, že způsob, jakým byly kosti uspořádány, nemohl vzniknout přirozeně. Nedávno zopakoval svůj názor na setkání geovědců, když řekl, že existuje prakticky nulová šance, že by je mořské proudy mohly přesunout do takového uspořádání. Dá se to také usoudit z chování moderních chobotnic, které si hrají s jídlem, a víme, že chobotnice patří mezi nejinteligentnější tvory živočišné říše. Vědci takovou věc považují pouze za nepřímý důkaz, že jde o obří chobotnice ve stylu krakena, která si hraje s jídlem. Ale teď se podržte, důkazů začalo přibývat a vědcům docházet argumenty pro potlačení takové myšlenky. Zmíněná umělecky seskládaná fosílie patřila totiž obávanému predátorovi jménem Shonisaurus, který patřil k čeledi ichthyosaurů. Ten podle vědců žil asi před 200 až 250 miliony let a průměrně dosahoval délky 15 metrů. A v tomto případě to vypadá, že podlehl útoku mnohem většího predátora. Pokud by to udělala chobotnice typu kraken, musela by být dlouhá 30 metrů a tomu také odpovídá fatální zranění, které Shonisaurus utrpěl před smrtí. Zdá se vám 30 metrů nemožné a přehnané? Jen pro představu, dnešní obří tichomořská chobotnice roste a žije déle než jakýkoliv jiný druh chobotnice. Velikostní rekord drží prozatím exemplář, který měl 9 metrů a vážil 270 kg, ale věří se, že v neprobádaných oceánech žijí mnohem větší jedinci. Dnešní krakatice je také hlavonožec, ale jiný druh a záznam živé krakatice se nepodařilo dlouho získat. Všechna fakta o těchto hlavonožcích pocházela z jejich mrtvých těl. V září 2004 se japonským vědcům konečně podařilo pod vodou krakatici nalákat na návnadu a pořídit přes 500 snímků. Poté krakatice uprchla, avšak k návnadě zůstalo přichyceno její utržené 5,5 metrů dlouhé chapadlo.
Stále nebylo zjištěno, jaké velikosti mohou krakatice v přírodě dorůst. Podle jizev Vorvajnů se předpokládá, že mohou být rozhodně podstatně větší než kterýkoliv z mrtvých exemplářů vyplavených mořem. Odhady se pohybují mezi 18 až 20 metry. V současnosti je také za jednoho z největších hlavonožců považován kalamar Hamiltonův, který žije v antarktických mořích. V únoru 2007 se podařilo novozelandským rybářům vytáhnout z moře největšího kalamara, jaký kdy byl uloven. Hmotnost této samice činila údajně 450 kg a i s chapadly měřila 10 metrů. Ale vraťme se zpátky ke krakenovi. Předpokládá se, že nejnovější nález je součástí zobáku obřího starověkého stvoření typu chobotnice. Dále se nalezly v okolí další kosti uspořádané do neobvyklých vzorů a tvarů. A ty dokonce obsahují otisky obřích přísavek. Podle profesora McMeenamina uspořádání kostí a umístění přísavek na Shonisaurusovi naznačuje, že plas byl utopen nebo mu někdo zlomil krk. Poté byl odnesen z místa, kde byl zabit, pravděpodobně do Krakenova doupěte, snězen a zbytky byly vyhozeny, což vedlo k hromadě ostatků, které byly nalezeny na místě. Kraken si zřejmě ve stylu dnešní chobotnice poté hrál a seskládal kosti do podivných tvarů. I když někteří vědci stále zůstávají vůči této teorii skeptičtí, rozhodně si zaslouží další výzkum. Napište do komentáře svůj názor, zda je opravdu možné, že existoval prastarý velmi velký druh chobotnice jako kraken z mytologie. Kappa. Ve starověkém japonském folkloru je kappa vodním démonem, který obývá řeky a jezera a požírá neposlušné malé děti. Zatímco někteří věří, že legenda pochází z pozorování dodnes žijícího japonského obřího mloka, jiní tvrdí, že mýtus je skutečný a že neobvyklá sbírka mumifikovaných pozůstatků, ve které je ruka a noha s plovací blánou, je důkazem, že kappa existuje. V Japonsku existuje více než 80 různých druhů jmen pro kappy, neboli říční děti. Kappy jsou obvykle vyobrazovány tak, že vypadají trochu jako člověk a říká se, že jsou přibližně stejně velké jako malé děti. Jejich šupinatá kůže se liší barvou od žluté, zelenou až po modrou. Jsou často popisovány s želvým krunýřem a místo úst mají zobák. Říká se, že žijí v rybnících a řekách v Japonsku a mají blány na rukou a nohou a podivnou lisinku na hlavě naplněnou vodou. V některých příbězích starověkého folkloru musí být horní část hlavy udržována mokrá. Protože když se kappa odváží z vody, může tato část vyschnout a poté ztratí svou sílu nebo dokonce zemřou. Kappy jsou obvykle považovány za zlomyslné potížisty a škodolibé výtržníky. Jejich žerty sahají od relativně nevinných, jako je vydávání hrubých zvuků nebo kradení ženských kimon, až po ty zlomyslné, jako je topení lidí i zvířat, únosy dětí a jejich pojídání. Rodiče jsou známí tím, že používají legendu o kappě, aby odstrašili děti od vody. Kappa má také obdobu na různých místech po celém světě. Například ve Skotsku jsou to kalpies, ve Finsku naky, anebo brazilská aun pana. A takhle bych mohl pokračovat dál. Kappa je jednou z nejznámějších lidových legend v Japonsku a mnozí věří, že mýtické stvoření je pravdivé. U některých jezer v Japonsku jsou například úplně vážné výstražné cedule varující lidi před jejich přítomností. Někteří lidé si myslí, že legendy kappa jsou založeny na japonském obřím mlokovi, takzvaném Hanzaki, který je přibližně stejně velký a je známo, že uchopí kořist pomocí svých impozantních čelistí. Mlok je mimochodem dlouhý přes 150 cm a váží krásných 30 kg. Během staletí byla učiněna řada tvrzení o kostech a mumích kappy, i když je známo, že některé byly vytvořeny umělci z období Edo, pomocí částí zvířat od opic a sov až po rejnoky. V období Edo se dokonce vytiskla seriózní vědecká literatura věnovaná studiu kap. Soiko Kouriaku je například souhrn informací souvisejících s kapami schromážděných z různých částí Japonska, ale i Číny. Kniha, která je nyní umístěna v knihovně Iwase Bunko, obsahuje četné skici tohoto tvora, z nichž některé jsem vám ukázal v tomto videu.
Po stalekých příběhů a vyšetřování se vědcům nepodařilo potvrdit existenci záhadného tvora, přestože bylo objeveno mnoho kostí, které údajně patří kapě. Avšak nyní budou mít vědci i skeptici příležitost vidět některé mumifikované ostatky kapy a sami se rozhodnout, zda patří nebo nepatří legendárnímu tvorovi. Částky těla zahrnují chodidlo měřící necelých 10 cm a paže 15 cm. Ty byly údajně předány rodině Shimazu, poté co byla kapa zastřelena na břehu řeky v roce 1818. Tyto ostatky budou poprvé vystaveny v rezidenci na ostrově Kyushu. Co je na tomto konkrétním případě zarážející je fakt, že žádní odborníci zatím nepotvrdili jejich pravost nebo naopak, že jsou podvodné. Ale zatím se z nějakého důvodu ani neplánuje jejich vyšetřování oficiálními vědci. To je divné. A to je pro dnešek vše, přátelé. Já doufám, že se vám video líbilo. A pokud ano, tak mu prosím dejte like a sdílejte to se svými přáteli. Napište mi dolů do komentáře, pokud byste chtěli vidět nějaké další kryptoidy, které by to měly být. Já se budu těšit, že se spolu uvidíme a uslyšíme v příštím díle. Mějte se zatím moc hezky. Jsem jmenovaným za podporu, která mi výrazně pomáhá tvořit videa, jako bylo to dnešní. Jestli chcete podpořit moji práci, tak dejte videu like, napište komentář pod video a sdílejte ji se svými přáteli. Pokud se připojíte a stanete se členy kanálu Úžasného světa záhad, tak na vás čeká již nyní 14 exkluzivních videí. A v každém měsíci jedno skvělé video navíc plus další bonusy. Nezapomeňte navštívit e-shop s merchem, kde najdete trička, plakáty, hrníčky, mikiny a jiné předměty spojené s mým kanálem. Děkuji všem za podporu, mějte se zatím hezky.